Ten projekt hmatových modelů má delší historii a souvisí to s tím, že píšu knížky pro děti a mám nevidomého tchána. A mě právě napadlo to téma nevidomých a zrakově postižených lidí zpracovat do dětské knížky, která se jmenuje Narozeninová kočka. A pak jsem se rozhodla některé ze svých knížek převést i do audiopodoby, tak došlo i na tu narozeninovou kočku. A tu jsem zkusila v takové speciální podobě, aby byla čitelná i pro lidi, kteří teda nevidí nebo jsou zrakově postižení. Tak vznikla v podobě audio a zároveň je k tomu i vytištěná knížka, kde je Brailleovo písmo i normální písmo. Jsou tam klasické obrázky, ale i hmatové. No a já jsem potom potkala jednu svoji známou, která v té době zpracovávala zase nějaký svůj projekt v nadaci laboratoře Vodafone a tam mi vnukla myšlenku, že bych možná mohla tu nadaci oslovit, jestli by nechtěli pracovat na tom, aby se postup výroby takových knížek zjednodušil a zlevnil, protože když jsem pracovala na té narozeninové kočce v té speciální podobě, jak jsem zjistila, jak velmi drahý je tisk a výroba takových knížek, protože se na to museli podílet i ručně lidé a lepit tam něco. Takže ta hlavní myšlenka byla zkusit to zjednodušit a zlevnit. Takže jsem v té nadaci je oslovila, oni o to měli zájem, tak nakonec jsme se domluvili na spolupráci a pak v rámci té nadace někdo přišel s nápadem, byl to vlastně mentor toho projektu, že bychom mohli zkusit oslovit vaši firmu, protože jsme pořád vymýšleli, jakým způsobem to zlevnit a jakou technologii použít. A padl tam 3D tisk. No a zkusili jsme to a měli jsme velkou radost, že jsme mluvili s Michalem Trnečkou a u něj jsme našli velkou odezvu a ten to ve firmě předal dál tu informaci a tak došlo k té spolupráci s vámi. Původní vize byla teda taková, že by se tiskly klasické knížky, kterými by se dalo listovat, akorát, že by nebyly dělané lisováním, jako jsem to dělala v té kočce, což je teda drahé, a napadl nás ten 3D tisk. Mysleli jsme si, že by vznikly tenké ploché stránky, z kterých by vystupoval reliefní obrázek, ale to se zatím nepovedlo. A proto potom vznikla myšlenka, že by nemusely být tisknuté takové celé knížky hmatové, ale že by k normální knížce, která může být pak i vytištěna třeba zároveň brailem nebo jenom brailem, tak by mohly vznikat haptické modely objektů z té knížky nebo nějakých postav a děti potom by se s těmi postavami mohly hrát a ten příběh si prožívat po svém. A ještě jsme potřebovali vyřešit to, jak ty hmatové modely někdo bude schopen posoudit, protože samozřejmě tisknout je bez toho, aniž by si je ohmatali nevidomí, tak nám nedávalo smysl. Tak jsme požádali zástupce z neviditelné výstavy, paní ředitelku, jestli by nám neumožnila oslovit její kolegy, aby se ty modely u nich mohly vyzkoušet. A máme radost, povedlo se to, takže jsme navázali spolupráci a doufáme, že i v budoucnu by se ty modely mohly u nich zkoušet dál.